Dobrý den. Ahoj. Já jsem Jirka. Já jsem Eliška. A já Honza. My jsme 3 kámoši ze Suchdol nad Lužnicí, který se nachází v Třeboňsku. A všichni 3 se dlouhodobě věnujeme určité aktivitě a napadlo nás, že bychom ty aktivity spojili v jeden kurz určený pro děti 2. stupně základní školy a starší. A tento kurz se skládá ze 3 aktivit, které se dají libovolně kombinovat. Tou první disciplínou pro našem kurzu vodou a krajinou bude paddleboarding. Sejdeme se tady na velké tužské pískovně, na krásné velké pláži, kam ty hračky, sajky dovezeme, všichni dostanou pádlo, vesty, pak pekno paddleboard učený akorát tak velký, jako když potřebovat všeho druhu. Proběhne bezpečnost školení, výcvik, jak máš na paddleboardu klečet, stát, jak se s pádlem zacházet a hlavně co na paddleboardu nedělat, abyste se zbytečně nekoupali. Jdeme jezdit tady na stojaté vodě, zákrutě a uvidíš, že to bude paráda. Druhou aktivitou je cyklistika. Zde v našem cykloservisu vám zapůjčíme jízdní kola, po případě kantorů i elektrokola. Veškerá kola jsou servisovaná především mnou. Třeboňsko nabízí desítky kilometrů krásných cyklotras a cyklostezek a rádi vám některé doporučíme. Třetí aktivitou je splutí řeky Lužnice na kánoji. Splutí řeky patří mezi sudolské tradice. Základní trasa do Majdaliny trvá 4 hodiny. My si tady na začátku uděláme základní výcvik a poté, pokud budete chtít, tak spolu s naším instruktorem se vydáte po řece dolů. Těšíme se na vás.